Posledních několik let na měnovém páru euro-koruna příliš zajímavých nebylo. V listopadu 2013 Česká národní banka odstartovala tzv. Intervenční režim a od té doby se koruna vůči euru pohybuje téměř výhradně nad 27 korunami za euro. Zpočátku, řekněme v té první fázi v roce 2014-2015, tak přece jenom přes ten intervenční režim, který Česká národní banka uskutečňovala, tak jsme nějaké pohyby na eurokoruně viděli. Krátce se dokonce koruna dotkla hranice 28 korun za euro. Poslední rok z tohoto pohledu příliš zajímavý není. Na spotovém trhu koruna vůči euru v podstatě kopíruje tu intervenční hranici 27 korun za euro. No a samozřejmě otázka je pro letošní rok, zda se to změní. Zda konečně po 4 letech uvidíme korunu silnější. To znamená, uvidíme korunu silnější než těch 27 korun za euro a třeba 26 nebo 25. Z tohoto pohledu letošní rok bude nesmírně zajímavý. A to jenom ne z toho pohledu, řekněme, českého, ale z pohledu zahraničního, protože řada investičních bank a fondů na sklonku loňského roku si zařadila eurokorunu do hledáčku. A to z toho důvodu, že Česká národní banka pravděpodobně, velmi pravděpodobně v letošním roce ukončí intervenční režim a jak zahraniční, tak i domácí investoři předpokládají, že koruna po tom ukončení intervenčního režimu posílí. Čehož právě, řekněme, ty zahraniční hráči chtějí využít. Takže ten letošní rok bude z tohoto pohledu velice zajímavý a určitě se můžeme po několika, řekněme, lichých letech nebo letech, co se na eurokoruně nic nedělo, dočkat výraznější volatility. Asi taková klíčová otázka je, kterou si samozřejmě většina z nás položí, kdy k tomu ukončení intervenčního režimu dojde. Já se přiznám, že na tu otázku odpovědět neumím. A to z jednoho prostého důvodu, protože ten přesný termín ukončení intervenčního režimu nezná ani samotná bankovní rada České národní banky. Můžu vycházet pouze z nějakých předpokladů a můžu na základě, řekněme, ekonomických proměnných, které v poslední době chodí z České republiky a na základě nějakých indicí z bankovní rady ČNB předpokládat s nějakou pravděpodobností nějaké určitý termín nebo nějaké určité rozmezí, kdyby k tomu ukončení intervenčního režimu mělo dojít. Ale nějaké přesné datum je v tuto chvíli opravdu nemožné predikovat. Řekněme, že v posledních měsících Česká národní banka hovořila o tom, že k ukončení intervenčního režimu dojde pravděpodobně v polovině letošního roku. Blíže to ale nespecifikovala. Konkrétně se zavázala k tomu, že neukončí intervenční režim v prvním čtvrtletí letošního roku a v tomto nezbývá, než s Českou národní bankou nesouhlasit, ale asi České národní bance věřit. Otázka je, zda k tomu ukončení může ČNB sáhnout již během druhého čtvrtletí nebo případně to odloží až na druhou polovinu letošního roku. Já jsem se ještě na začátku ledna domníval, nebo byl jsem spíše jsem předpokládal, že to ukončení proběhne až té druhé polovině letošního roku, ale vzhledem k tomu, jak se vyvíjí situace v domácí ekonomice, vzhledem k tomu, že jsme již v prosinci viděli, že spotřebitelská inflace dosáhla 2%, a vzhledem k tomu, jak výrazně vzrostl příliv spekulativního kapitálu do koruny v první polovině ledna, tak se domnívám, že to ukončení proběhne spíše dříve než později. A pokud by měl být konkrétnější, tak bych ho spíše viděl na začátek května, kdy Česká národní banka bude zasedat a kdy bude mít k dispozici novou inflační zprávu. V podstatě vždycky, když dělala v minulosti ČNB nějaké zásadnější kroky, tak vždy to, nebo ne vždy, ale většinou to bylo
na základě právě aktualizované inflační zprávy. To znamená, pokud bych měl mluvit sám za sebe, květen letošního roku, ale nelze vyloučit, že už to bude o něco dříváně, samozřejmě něco později. Česká národní banka si na rozdíl od švýcarské kolegyně, která v podstatě dělala něco podobného, co dělala ČNB, tak se dostala díky své otevřenosti a podle mého názoru až přílišné transparentnosti do, nechci říct, určitých problémů, ale svým způsobem si znepříjemnila ten exit z intervenčního režimu, to samotné ukončení, ten výstup. Z toho důvodu, že ona v podstatě dopředu tedy informovala o tom, kdy předběžně hodlá ten intervenční režim ukončit a za jakých podmínek. Když to vezmu ve stavu ke švýcarské centrální bance, tak ta nic takového neudělala. To ukončení intervenčního režimu v případě švýcarské centrální banky bylo neočekávané, nepředpokládané a v podstatě trhy zaskočilo. Česká národní banka bohužel tyhle ty trumfy v rukávu nemá. Ona dopředu v podstatě informovala o tom, kdy přibližně ukončí, za jakých podmínek, což jsem zmiňoval. Ukazuje se, že to sebou nese určitá negativa, tento příliš otevřený přístup, a tím negativem je vysoký příliv zahraničního kapitálu, především spekulativního, do koruny, kdy velká část té zahraniční likvidity jde právě do českých dluhopisů. To je podle mě jeden z hlavních důvodů, proč se právě ČNB odhodlá, řekněme, k tomu rychlejšímu ukončení intervencí než polovina roku, nebo než ta druhá polovina roku. Jak se může vyvíjet koruna po ukončení toho intervenčního režimu? Zase bohužel to odpovědí pravděpodobně zklamu, ale já sám to nevím. Já jsem si načetl některé scénáře, tím jsem přečkl určitou pravděpodobnost naplnění, ale samotný vývoj bude hodně zajímavý a je opravdu velice obtížné předpokládat nebo předvídat, jak se kurz koruny vůči euru bude pohybovat. Já bych možná si dovolil použít nebo využít slova, která řekl známý ekonom Aleš Michl: kdo ví, jak to bude s kurzem koruny po ukončení intervenčního režimu, tak kecá. Co se týče ČNB, tak ta předpokládá, že koruna bude posilovat spíše, řekněme, nějakém dlouhodobějším horizontu. V tom krátkodobějším horizontu, to znamená těsně po tom ukončení, tak ten vývoj je opravdu ve hvězdách. Vlastně jediná jistota, kterou můžeme mít, je, že na eurokoruně uvidíme daleko významnější a výraznější volatilitu než v těch předchozích 4 letech a vrátíme se zhruba někam do období roku 2008-2009, když ty pohyby koruny vůči euru v řádu třeba 30-40 haléřů během jednoho dne nebyly výjimku, ale pravidla. Takže s tím to jde určitě počítat. Jaký já mám takový základní scénář? Tím základním scénářem je, že koruna vůči euru po tom ukončení intervenčního režimu posílí zhruba někam k hladině 25-50 korun za euro. A proč zrovna tam? V podstatě na devizovém trhu se vlastně účastníci chytají nějakých, řekněme, bodů nebo nějakých hodnot, které už v minulosti na tom grafu byly patrné. A 25-50 to je zhruba úroveň, kde se obchodovala koruna vůči euru před intervencí z roku 2013. To znamená, tam předpokládám, že by se koruna mohla podívat, ale zároveň to bude moment, aby velká část nebo část toho spekulativního kapitálu, která natekla do českých aktiv v těch posledních měsících, tak aby koruna pustila, aby oni realizovali zisky. To znamená, předpokládám potom, že koruna stejně rychle jak posílí, tak stejně rychle potom oslabí a vrátí se zhruba zpátky na tu hladinu 26 korun za euro, možná i někam, řekněme, k 27 korunám za euro. A teprve poté
se to obchodování začne více stabilizovat a teprve potom koruna naváže více na fundamenty, více na makroekonomiku, než na, řekněme, nějaký spekulativní kapitál, teprve poté by měla začít koruna pomalu, ale jistě posilovat, ale to bych viděl spíš až na tu druhou polovinu letošního roku. Přičem v závěru toho letošního roku předpokládám kurz koruny vůči euru zhruba někde kolem 26 korun za euro, možná trochu níže. Ten druhý scénář, ten je více, řekl bych, dramatičtější. Já tam předpokládám, já tomu říkám Včko na koruně. To znamená po ukončení intervenčního režimu rychlé posílení koruny a na druhé straně potom velice rychlé oslabení koruny někam zhruba zpátky k 27 korunám, možná i lehce přes. A potom opět postupné navázání na fundamenty, na makroekonomický vývoj a postupné už pozvolnější posilování koruny. A pak tady mám třetí scénář, který je možná uvádím jako poslední, ale to rozhodně neznamená, že by byl ten nejméně pravděpodobný. A tím scénářem je, že koruna možná velice rychle nakrátko posílá, potom velice rychle oslabí a může se dostat i výrazně na tu hladinu 27 korun za euro a může se dostat klidně až někam k 28 nebo k 29. A jaké jsou ty důvody? Ten důvod je na jedné straně opravdu velký příliv spekulativního kapitálu v posledních letech a především v posledních měsících do koruny. A na straně druhé velice mělký korunový trh, který nebude schopný vykrýt v podstatě to, že se velká část toho trhu bude chtít zbavovat korunových aktiv. V podstatě co mi z těch scénářů, které já jsem načetl, vyplývá mi z toho to, že pro firmy, pro korporace vznikne po několika letech zcela nová situace, kdy se budou muset vypořádat s daleko výraznější volatilitou, s daleko výraznějšími pohyby na koruně vůči euru, než byli zvyklí nebo než si zvykli za ten poslední rok nebo dva, kdy opravdu ten kurz se v podstatě vůbec nehýbal. A vzhledem k tomu, že těch scénářů jsem navrhl více a v podstatě nikdo pořádně z nás neví, jak se koruna vůči euru bude těch několik týdnů nebo možná i měsíců po tom ukončení intervenčního režimu pohybovat, tak pro korporace mám v podstatě jednoznačný vzkaz. Nespekulujte, nesnažte se spekulovat na to, jestli koruna posílí nebo oslabí, ale zkuste se zajistit, protože v současnosti, pokud se zajistíte, tak ten kurz vůči euru máte stabilní a to, co se bude dít během letošního roku, tak vás ta volatilita nemusí příliš trápit a nemusí vás zajímat a nemusíte kvůli tomu se každý den koukat na kurzy a nemusí být ani výsledně v ohrožení. Co se týče spotřebitelů, tak spotřebitelé, a teď mluvím čistě z mého pohledu, žádný výraznější dopad od ukončení intervenčního závazku neočekávám. To znamená ano, pokud vyjdeme z toho předpokladu, že koruna vůči euru posílí, tak samozřejmě pro ty domácnosti nebo pro ty spotřebitele, kteří jezdí na dovolenou a nebo kteří mají část například svého majetku nebo svých úspor uloženy v cizí měně, ať je to například euro, tak samozřejmě dojde k nějaké změně. Pro ty spotřebitele, kteří jezdí do zahraničí často, tak samozřejmě pro ně bude o něco příznivější kurz. Pro ty spotřebitele, kteří mají část úspor denominovány v eurech, tak samozřejmě v relaci nebo převodu na koruny potom ty úspory se mírně sníží. Nicméně nějaký významnější dopad na spotřebitele jako takové neočekávám. Protože to posílení koruny, pokud vycházím z toho, že proběhne o nějakých 5 nebo 6%, tak je z toho pohledu spotřebitelského celkem nevýznamné. V podstatě neočekám, že by došlo k nějakému zlevnění zájezdů, neočekám ani, že by došlo k nějakému výraznějšímu zlevnění elektroniky. Ten trh funguje dneska trochu jinak. V podstatě funguje tak, že my v současnosti máme zájezdy, které jde označit jako levné, které jde označit jako drahé.
spíše záleží na lokaci, na kvalitě třeba hotelu a tak dále. Na druhé straně působí na snižování cen a na to, aby ty ceny nerostly. Vysoká konkurence v podstatě na trhu. Všechny ty trhy v současnosti, nebo většina těch trhů je vysoce konkurenčních. To samé se týká elektroniky. Nepředpokládám, že pokud koruna vůči euru posílí o 5-6%, tak že by nějakým výrazným způsobem došlo ke zlevnění ať už praček nebo mobilních telefonů nebo televizí. Takhle ten trh prostě dneska nefunguje. Třeba když se podíváme na mobilní telefony, tak v současnosti máme mobilní telefony v hodnotě několika stovek a na druhé straně, které mají pouze základní funkce, a na druhé straně máme mobilní telefony v řádu několika desítek tisíc. Takže nepředpokládám, že bychom viděli nějaký významnější dopad v podstatě na cenu zboží od ukončení intervenčního režimu. Jaká jsou rizika s tím ukončením intervenčního režimu? Tím hlavním rizikem pro firmy je daleko vyšší volatilita na eurokoruně, než jsme viděli v těch předchozích letech. To už jsem ostatně nastínil. Dalším rizikem je to, že my v podstatě vůbec nevíme, jak se bude vyvíjet situace na českých dluhopisech. V podstatě momentálně i díky intervenčnímu režimu vidíme takovou skutečnost, že výnosy na českých dluhopisech jsou až do splatnosti, a teď nevím, jestli do 5 nebo dokonce do 6 let, záporné. To znamená, že cena dluhopisů vlastně díky intervenčnímu režimu výrazně zrostla. A tě samozřejmě, a v podstatě ty dluhopisy z delší splatnosti tak vůbec nekorespondují s tím, že jaká je výše inflace, nebo jak se bude pravděpodobně pohybovat inflace v letošním roce nebo i v těch letech dalších. To znamená, máme tady celkem velkou disproporci mezi výnosem a mezi inflací. No a ten předpoklad je samozřejmě takový, že po tom ukončení intervenčního režimu dojde k nějakému narovnání. To znamená, velká část právě těch zahraničních subjektů drží české dluhopisy ne z toho důvodu, že jaké nesou výnosy, protože nenesou žádné, nesou záporné, ale z toho důvodu, že očekávají právě posílení koruny. A toto vnímám jako největší riziko, až se tyto investoři budou chtít českých dluhopisů zbavovat, budou se jich chtít zbavit, trh bude na jedné straně po tom ukončení intervenčního režimu může být přesycen českými dluhopisy, což znamená, že celkem výrazně by na některých splatnostech mohlo dojít k poklesu ceny, to znamená k růstu výnosu dluhopisů. Zároveň je otázka, kde se potom vezme nějaká poptávka po těch českých dluhopisech, jestli bude vůbec zájem o české dluhopisy třeba na domácím poli, protože si musíme uvědomit, že v podstatě český dluhopisový trh v minulosti byl téměř výhradně doménou českých institucí, českých finančních institucí. Ten zájem ze zahraničí nebyl moc velký. No a ten zájem ze zahraničí ale v těch posledních dvou letech tak se zvýšil, a v současnosti již v držení zahraničních subjektů je zhruba 1/3 českých dluhopisů. To znamená, tento dopad na dluhopisový trh spolu ukončení intervenčního režimu určitě představuje riziko a nelze ho podceňovat. Zároveň bych zmínil ještě jedno riziko, a to je celkem velké množství korun, které v současnosti je na českém trhu, a tyto koruny samozřejmě v budoucnosti mohou činit problémy. Banky je budou určitě potřebovat někde uložit, a pokud je budou ukládat za dvoutýdenní reposazbu u České národní banky a Česká národní banka někdy v budoucnu zvýší úrokové sazby, tak to samozřejmě pro ní představuje další ztrátu. Pro Českou národní banku samozřejmě je i rizikem to, jak v posledních několika letech intervenovala, jak jí v posledních několika letech rostly devizové rezervy, a samozřejmě to riziko je to, že až koruna pravděpodobně začne posilovat, a jako ten předpoklad, že v druhé polovině letošního roku a potom v letech 2018-2019 posilovat bude vůči euru, tak samozřejmě pro ČNB to představuje riziko
riziko, že ona utrpí ztrátu zdržení devizových rezerv, respektive přecenění do koruny. Česká národní banka má vlastně s tímto dlouhodobé zkušenosti, v podstatě až do roku 2008 se ztráta ČNB, vlastně zdržení devizových rezerv, neustále zvyšovala, tak jak posilovala koruna. Tak jak když se po roce 2008 v podstatě zasekla reálná konvergence české ekonomiky a eurozóny a došlo k oslabení koruny, tak ta ztráta postupně zanikala. V současnosti ČNB je v lehkém zisku, nicméně ta ztráta se bude po posílení koruny a potom ukončení intervenčního režimu pravděpodobně dále navyšovat. Z tohoto pohledu to nepředstavuje pro Českou národní banku až nějaký, řekněme, významnější problém, ale samozřejmě ten pohled na centrální banku tak, že nakumulovala ztráty v řádech, a tomu zaodhadovat i několika stovek miliard korun, tak nebude řekněme, nějak pozitivní. Takže těch rizik, jak vidíme, těch rizik, vlastně, které se pojí s tím ukončením intervenčního režimu, je celkem celá řada. Na závěr nezbývá, než znovu zopakovat, že ukončení intervenčního režimu se pojí s řadou neznámých. Nicméně a jedinou jistotou v podstatě, která zůstává, je opravdu vysoká volatilita na euro koruně, kterou jsme, řekněme, v těch posledních letech neviděli, respektive v posledních dvou letech ta volatilita byla téměř nulová. A samozřejmě tohle to představuje určité riziko pro jak firmy, jak pro exportéry, tak pro importéry. A to si myslím, že ne primárně z toho důvodu, že by došlo k posílení nějakému prudkému posílení koruny, protože ČNB mnohokrát zdůraznila, že pokud by koruna opravdu výrazně posílila, řekněme řádově někam pod 25-50 nebo 25, takhle explicitně to ČNB neuvedla, ale řekněme, to je nějaká interní hranice, kterou si myslím, že bude ČNB plus minus dodržovat, takže zasáhne. To znamená, Česká národní banka nedovolí korunu nějak výrazně posílit. Ale co bude největším rizikem v letošním roce pro firmy, které obchodují se zahraničím, tak je právě to, že odvykly vlastně větším kurzovým pohybům na euro koruně a budou se muset vypořádat, řekněme, s volatilitou během týdne v řádu a řekněme, ty pohyby euro koruny během týdne budou v řádu i několika procent a s tím se budou muset české podniky vypořádat a já se trochu obávám, že oni v podstatě tomu odvykli, těmto pohybům, to znamená, to vidím jako hlavní riziko, jako hlavní nejistotu pro právě české firmy v letošním roce. A na úplný závěr nezbývá než dodat, že existuje celkem jednoduché řešení, pokud se těmto výkyvům chceme vyhnout, a to je zajištění.